Petra Majerová před časem natáčela o českém vědci, který vyvinul unikátní způsob, jak testovat závažné genetické choroby. Loni v březnu tentýž vědec vyvinul unikátní způsob, jak testovat na COVID. Nabídl ho ministerstvu zdravotnictví a to po něm okamžitě skočilo všemi deseti. Jestli jste poznali, že žartuju. Tvrdím, že jsme schopni dělat i těch 150 tisíc a dokonce i ten milion. A to klidně řeknu na kameru ještě jednou, opravdu jsme schopni dělat i celou republiku velice rychle, během jednoho týdne. A já jsem to dokonce nabídl státu zadarmo. A? Nechtěl to zadarmo. Kdyby stát chtěl, tak má kapacity už rovnou v podstatě teď, v současné době, k tomu, aby během týdne oskrýnoval celou populaci České republiky. Doktor Emanuel Žďárský je vědec. Celý svůj profesní život zasvětil výzkumu a testování, díky kterému dojde k včasnému odhalování vážných genetických nemocí v široké populaci. Pomocí jeho testů, které se provádí ze slin, tak dokáže včas odkrýt, kdo v populaci může mít vážně nemocného potomka. Nyní své výzkumné bádání zaměřil na odhalování covidu a přišel s metodou, která by mohla vrátit bezpečně děti do škol a nás všechny k normálnímu životu. Test, který spočívá v samoodběru a který každý z nás zvládne, je následně zpracován metodou PCR, nikoliv tedy metodou antigenní. To je takový štěteček, tady by se šimral teda po jazyku, v ty zadní části. Jak dlouho? Asi 3-4 vteřiny, víc se to nedělá. A tam, kde se zachytí na tom štětečku dostatek množství, dokonce na několik vyšetření, nikoliv jenom jedno, pak se ten štěteček vezme, dá se do zkumavky, odlomí, zavře, tam čeká taková chytrá vodička, která si už tu RNA toho viru jakoby vyčistí a zároveň inhibuje všechny sloučení, které by mohly to PCR nějakým způsobem ovlivnit. A v našem protokolu se už ta zkumavka vezme a steká se to už do toho PCR. A výsledek máme zhruba za hodinu a půl. Hodinu a půl. Ještě další výhoda toho našeho postupu a té vodičky je, že ona ten virus inaktivuje i hned. Jo, to znamená, že i kdyby to tam někdo rozlil a byl to pozitivní vzorek, tak v té naší vodičce už je to inaktivní záležitost. Už to nemůže nikoho nakazit. Právě v těchto dnech se uvažovalo, jakou formou či metodou testování se naše děti vrátí do škol. Dle odborníků bychom jednoznačně měli dát přednost testování metodou PCR. Standard je PCR, PCR, jo? Jako je to ta nejistější metoda, samozřejmě, že úskalí je přístrojové vybavení a kapacita. To ráno musíte dokázat dotestovat ty děti a říct, jako ty už ne, ty ještě jo, nebo tady to zavřem, tady to otevřem. Výsledky po 24 hodinách jsou naprosto mimo mísu. Testovací metoda doktora Žďárského, kterou mimochodem představil už loni v březnu, počítá s velkokapacitním testováním, a to tak, že se samoodebrané vzorky dětí ve škole svezou do laboratoří nebo lze mít přímo na místě speciální přístroj, do kterého se vzorky vloží. Ten by se mohl použít i na testování například firem či větších kolektivů. Dvakrát týdně by se tedy testovala škola, ve zbylých dnech ostatní provozy. Vy byste to zvládli takhle udělat? My bychom to zvládli, už jsme si to i odzkoušeli. Na čem? My děláme teďka standardní testování, tak jak nám chodí z klinik nebo samoplátců. A my jsme schopni v mikroměřících dělat třeba 1200 testů za den. A to potom přenesete vlastně z toho mikroměřítka do toho makroměřítka. Takže vy byste zvládli třeba kolik těch testů? No, ta kapacita, kapacita je opravdu neomezená. Jakože skutečně neomezená. Skutečně neomezená. Velkou výhodou této metody testování je samozřejmě i cena, kdy při velkých počtech vychází ekonomicky přijatelněji než testování antigenní. Pokud byste věděli, nebo ta zakázka byla testujte čtvrtinu Česka, tak já si dokážu představit, že PCR testy by byly levnější než antigenové testy. Odhady jsou, že by ten jeden člověk, ta jedna reakce vyšla pod 50 korun. Možná vás také napadá otázka, proč o tuto metodu vlastně nemá český stát zájem. Proč, když už téměř rok něco takového máme, to vlastně nepoužíváme. Sám Emanuel Žďárský své testování na příslušných místech, jako je třeba ministerstvo zdravotnictví, nabízel několikrát. Bohužel bez úspěchu. Vždycky to jenom skončí tak jako kroucením hlavou a tím to skončí a pak už je ticho.
Když tam člověk napíše znova, jakože jestli to nechtějí ověřit, tak je ticho. V horším případě se stalo, že jeden z čelních našich představitelů napsal, že to je fake news. Když jsme teda jako trošku protestovali, že když si to neověřili, že to nemůže takhle napsat, tak reakce byla, že to pan ministr zdravotnictví ověří a už to 3 měsíce ověřuje a přitom nás ještě ani nekontaktoval. A já bych rád, aby národ věděl, že my takovéhle testy máme, máme je ověřené, máme je i certifikované. Mají ze Státního ústavu pro kontrolu léčiv svoje číslo, že jde o tento zdravotnický prostředek a tak dále. Názor ministerstva zdravotnictví jsme bohužel do dnešního dne nedostali. Podle e-mailového vyjádření tiskového oddělení prý není certifikovaná metoda metodou doktora Žďárského a tudíž se k ní nikdo nebude vyjadřovat. Tuhletu metodu vlastně známe téměř rok. Před rokem pan Žďárský ji představoval. Ta příslušná místa jako ministerstvo zdravotnictví a tak dále se k tomu nijak nestaví. Tak dává vám to smysl? No mě to dává velký tady toho nejsou žádný provize. Prostě to je česká metoda, která je zadarmo a která se dá rychle zavíst. Takže obávám se, že naši nezodpovědní odpovědní pracovníci, jako pracovníci, ať už jsou to úředníci nebo politici, tak najeli na ten obvyklý systém, na který jsou zvyklí, prostě budu dělat to, z čeho budu mít nějaký osobní prospěch. A neuvědomujou si, že tadyhle za to platíme tisíci životy. S touto velkokapacitní PCR testovací metodou propracoval pan Žďárský i model, kdyby se dokonce opět dala otevřít divadla, koncerty či sportovní klání. 3000 potenciálních návštěvníků nějakého sportovního utkání nebo kulturní akce bychom byli schopni asi za 4 hodiny. Takže lze si potom možno naplánovat takový akci. Ono už to dneska to dá elektronicky, že jim řeknete přesně, kdy mají přijít na ten odběr. Vy je otestujete a dáte jim takový náramek, jako když se chodila na diskotéku. Tam je čárový kód. A to znamená, když je otestujete, tak potom už jenom pořadatelům pošlete tyhle kódy, jsou pozitivní, takže oni mají už potom čtečky. To není sci-fi. Tohle už dokonce i děláme. Už jsme to dvakrát zkoušeli a fungovalo to naprosto bezvadně. Podle posledních informací se vláda rozhodla testovat děti ve školách antigenními testy. Vzorem je nám rakouský model. Bohužel se tak neděje metodou PCR, tedy tou, která je daleko spolehlivější a má platnost zhruba 3 dny. Podle odborníků je výsledek antigenních testů platný pouze několik málo hodin. Aby tato metoda fungovala, děti by se tak měly testovat každý den, aby se skutečně vědělo, kdo je či není pozitivní. Jaké to pro vás je, když vy něco nabízíte, na něčem pracujete, nabídnete to tedy a zavře se voda, vlastně nic, bez odezvy. Jaký to je? Hejte se, je to nepříjemný, ale ta etická síla toho, že někdo něco vyvine a možná to není úplně vhod těm ekonomickým různým tlakům, takže ta etická síla, že převáží. A já tomu furt věřím. To je pro dnešek všechno. Martin, který stojí tamhle za kamerou, dnes hezky oglosoval očkování. Už to nebude jako dřív, protože se zašli očkovat nejdřív osmdesátníci, jen ti budou zdraví a budou se muset postarat tudíž o ty mladší.